Ahoj, vítejte u mě v koupelně. A já jsem si řekla, že bych dneska s váma chtěla probrat takovou věc týkající se vzorců chování. Protože zrovna dneska to bylo pro mě takové docela velké školení v tom, že já jsem dneska bylo strašný vedro, kolem 30 stupňů a já to moc dobře nedávám, tady ty horka. A vlastně v té době, kdy tady ty horka vypukly, tak já jsem neměla možnost se schladit někde po tučku prostě. Bylo to takový náročný zrovna. A já vlastně, když jsou ty vedra, kdy mi sledujete další dobu, tak víte, že já ty vedra prostě nedávám dobře. A pro mě je tak optimální teplota do 15, maximálně 18 stupňů, maximálně těch 20, jako úplně top. No a dneska to bylo kolem těch 30. A já jsem na sobě vypozorovala, že je to takové ty teploty jsou pro mě znamené obrovské vypětí, psychické i fyzické, ale hlavně mi vždycky najedou nějaké staré vzorce chování, protože zapnu na nějaký jako kdyby nouzový režim to svoje tělo a to svůj mysl a prostě mi najede něco, co prostě jsem generace zažívala, prožívala nebo nějakým způsobem v tom žila a tak. A já bych o tom s váma dneska chtěla mluvit a přitom si tady nějakým způsobem se dát do kupy, protože mám chviličku, snažím se zase využívat malou časovou kapsičku. Pokud nevíte, co to je časová kapsička, tak koukněte tady na tohle video, tam to v něm moc hezky rozebírám. A chci se nachystat. Chci mi to ztratil, aby mi se někdo úřadoval. A chci se prostě s váma na to téma těch generačních věcí, lámání generačních vzorců, někdo by možná řekl, že generačního prokletí nebo něčeho takového prostě a jednoduše popovídat. Takže vítejte tady u toho pokecu. No a já si teďka takhle dám arkanový olej, protože se chci dělat krásná, co se obočí týče. No a bylo to hrozně zajímavé, protože jsme byli i na takovém krásném místě, které já mám moc ráda v Karlově Studánce. A byli jsme tam už po několik lety. A bylo tam úplně příšerný vedro. A jedna z těch věcí, o kterých chci taky mluvit, tak je takový to, co si o tom pomyslím lidi. To vám teďka řeknu další historku. Každopádně ta cesta tam byla docela dlouhá, protože teďka je ta hlavní cesta uzavřená, byli jsme tam svůj ještě. No a děti samozřejmě to taky nedávají úplně dobře, takže byl poměrně to mnohem protivný. No a já se snažím s tím nějakým způsobem vědomě pracovat tady s těma věcma, kdy mi najedou nějaké ty zažité vzorce chování. A protože to nechci přinášet na ty svoje děti. A já mám pocit, že poslední dobou čím dál tím víc lámu ty generační věci a z několika, a mám pocit několik generací nazpátek. A ne vždycky je to úplně jednoduché, protože jak je to něco zažitého, nějaký zažitý vzorec, tak ten je těžké samozřejmě prolomit. No a já mám obrovskou pomoc a oporu v manželce. Vítejte u mojí večerní kotvičky. A já jsem teďka nějakou dobu mluvila úplně do vypnuté kamery, protože mě to z ničeho nic vypadlo. Každopádně mluvila jsem o tom, že mám podporu k manželovi a manžel mi dopřeje, když vidí, že mám takovýhle nějaký stav. Kdy mám pocit, že se chovám jako až agresivně, abych to přirovnala k takovému tomu PMS prostě. Jo, že z ničeho nic prostě, kam to dávaj, co děláš, proč jsi mál? No a
vlastně on, když vidí tady ten můj stav, tak naopak je velice podporující. Řekne, hele, běž, já bez dětí, běž si zadýchat. A mám takovou speciální techniku, kdy mám na čtyři nádech, na čtyři doby nádech, čtyři výdech a speciální mantru na to, jak se ukořenil, uzemnil, chodím bosky a ta voda působí, vlastně nacházíme místa s vodou, která působí jako očistný vlastně prvek pro všechny tyto energie, protože člověk, když je vysoce citlivý, tak samozřejmě chytá energii z okolí a někdy má pocit, že vlastně to není ani on sám, to, co se děje. Každopádně manžel tady v tomhle mi vychází velmi vstříc a já se to snažím samozřejmě využít tak, že se snažím z toho dostat co nejdřív z toho stavu a hlídat si samozřejmě nějaký hypoglykémie nebo prostě hladiny i té vody, prostě všechno, aby bylo v pořádku, aby to moje tělo nestrádalo a tím pádem, aby i ta moje mysl byla schopna nějakým způsobem líp fungovat. A vlastně další věcí, která mě neskutečně moc pomáhá, když já vím, že tady ty věci teďka jsem zažívala ty stavy, tak já každý večer si píšu deník, mám takový speciální, jaký si to píšu, o tom můžu povykládat zase příště, jestli se chcete, tak mi to určitě napište. A dneska já si tam napíšu všechny ty stavy, které jsem zažívala, hlavně ty pocity, které jsem zažívala a mám takovou speciální techniku, kdy jsem schopná tady tyhle věci si prostě jakoby vyčistit, pročistit, tak aby se to stávalo čím dál tím míň a míň. To vlastně technika za pomoci čištění meditace a nějakých generačních vzorců, kterou jsem si stvořila přímo na míru tady těmhletěm věcem, funguje úplně skvěle. Já tady tohle dělám s lidmi na těch mých mentorinzích nebo případně při výkladu karet, pokud je to urgentní nějakým způsobem. Takže tam to taky řešíme. A hrozně se mi to osvědčilo, musím říct, jako fakt se mi to osvědčilo. Je to velice úlevné a očistné zároveň. Takže já to dneska jakoby budu dělat a skřížím vlastně ty techniky toho psaného slova, toho deníku, té meditace, jakoby té imaginace a té vizualizace toho, čeho chci vlastně dosáhnout. No a na jednu stranu je to úžasný v tom, že mám pocit, že lámu ty generační věci opravdu napříč generacemi, napříč staletími a to z toho důvodu, že dělám spoustu věcí jinak a mám pocit, že mám obrovskou podporu i z těch mých předků v tom slova smyslu, že věřím tomu, že tam dřív byly lidé, ženy, muži, kteří si prostě spoustu těch věcí nemohli dovolit a nějakým způsobem cítím podporu z vrchu tady tyhle věci prostě lámat, dělat to jinak a mít k tomu ty možnosti, ale prvně, abych vlastně tohle mohla vůbec dělat, tak musím vidět, proč to dělám, jak to dělám, jak to vypadá, jak to cítí, protože já mám i hodně vzpomínek z dětství, přesně alokovaných ve své mysli, kde si pamatuju přesně ty okamžiky a hlavně si pamatuju ty momenty, které jsem cítila a jsem schopná si to dávat nějakým způsobem do souvislosti s tím, co se teď děje a s tím, proč nechci některé věci přinést na svoje děti a respektive je dělat jinak. Já nevím, jestli se to nahrálo tam předtím, ale v té přední části, ale my jsme vlastně s manželem domluvený, že pokud my jsme o tom hodně mluvili, jak chceme vychovávat naše děti. A samozřejmě, co jim chceme předat a co jim třeba předat nechceme a jakým způsobem se k tomu chceme stavět. Takže my si vezmeme i ty parťáky navzájem, když si řekneme, hele, tohle už bylo tomu druhému, řekneme, hele, tohle už bylo přes čáru a tohle už bylo jako trošku něco, co jako prostě tady nechcem. A já většinou řeknu, když je to namířený na mě, řeknu, jo, jasně, já se omlouvám, řeknu dětem, proč jsem vlastně jednala tak, jak jsem jednala, stejně jako dneska, kdy Zuzanka za mnou přišla a říkala, maminko, ale já tě miluju. A já jsem se uvědomila, že se chovám úplně hrozně. A to mě otevřelo oči v tom, jako kdyby poslat si do těch momentů lásku a brát všechny tady tyhle ty momenty s obrovskou pokorou, ale jako ohromné učební lekce pro to, jak ty věci z té minulosti. A to nemyslím teďka jenom moji nutně minulost, ale opravdu prostě ty rodinné vzorce nebo vzorce, které jsme přijali z toho okolí, tak aby jsme nějakým způsobem jakoby vyčistili, že? Určitě to znáte. Že prostě chcete jednat jinak, ale nějakým způsobem vám to nejde, jo? Já mám dneska tady to svoje afro, tak... Takže to je hustý, jo?
že někdy prostě máte pocit, že chcete říct ne a prostě něco vás drží a vy, kdyby jste paralyzovaní tím, že nemůžete říct to ne, že prostě musíte jednat jako ten hodný člověk nebo tak, jak jste byli naučeni, a to je přesně ono, to je ta síla těch vzorců. A jak jsem říkala, mám na to takovou speciální techniku, neskutečně se mi osvědčila, je perfektní. A já ji zkusím dneska zase použít, určitě ji použiju. A další věc, o které jsem chtěla mluvit, je přesně to, že v našich životech je hodně zakořeněné většinou v té postkomunistické éře, či v té komunistické éře těch našich rodičů, prarodičů. To bylo hodně o tom, co si o nás lidi pomyslí, blablabla. A já vám musím říct, že my jsme tady od toho, aby jsme tohle prostě totálně zrušili. A mě v tom znovu pomáhá můj manžel, protože dneska, jak jsme byli na tom krásném místě, v Králově Studence, tak tam byl vodotrysk, taková kašna, a naše děti si, prostě to jsme typický my, to jsme my, Lišákovi, a tady zhor, že děláme si ty věci po svém, tak jak to cítíme, jak to vnímáme, jak je to pro nás dobře, hlavně pro ty děti. No a my si vždycky dokážeme prostě i na pár schodech, tam, kde nikdo třeba nic nevidí zajímavé, tak my si to dokážeme udělat úplně bezvadnou zábavu. Snažíme se na spoustu věcí koukat jinýma očima. A tohle to byla jedna z těch věcí, kdy u té kašny ty děti se vyhrály hodinu a půl pomalu. A v první řadě mě problesklo hlavou, protože tam chodili lázeňští hosté. A první, co bylo kolem toho místa, řekla jsem si, co oni si o nás pomyslí. A pak vlastně jsem si říkala, a už zase řeším nějaké jako okovy, které jsou jenom v mé hlavě, v mé mysli, nějaké vězení, do které je uvrhnuta ta má mysl v tom daném okamžiku a limitující přesvědčení. A řekla jsem si, a to je jedno. Mě v tom perfektně učí můj manžel, říká, to je jedno, ty lidi v životě to vidí. A když jo, tak se tomu zasmějete, prostě neřeš to. A vlastně od té, jakmile my jsme si tohle zase řekli, tak mě to úplně úžasně pustilo a ve spoustě věcí už jsem to schopná takhle překlonit, říct to jinak, když něco nechci dělat, tak je to skvělé říct ne, vím, že pro spoustu lidí je to problém, ale od té doby, co mám děti, tak to je jedna z těch věcí, kterou já jsem se potřebovala naučit a dělá mi to neskutečně dobře, protože já mám pocit, že když řeknu ne něčemu, tak naopak říkám ne prostě něčemu, co necítím, ale tak říkám ano sama sobě, svým hranicím a svému chápání a vnímání. Říkám vlastně ano mé úctě ke mně samotné. A v tom samém duchu se to táhlo i dneska, kdy já se vlastně vnímáte v pořádku, prostě ty lidi koukají, a nejlepší na tom bylo, že jako 99% lidí, kteří prošli kolem, tak se na nás smáli, usmívali, říkali, je to je super nápad, a protože děcka měli gumáky, že venku bylo horko, ale jsme prostě vzali z nějakého popudu intuičního gumáky a bylo to dobrý rozhodnutí, protože tam mohli blbnout jak blázen. A byl to skvělý, byl to jeden z highlightů dnešního dne, na který určitě budeme dlouho vzpomínat. No. Takže to byla jenom taková rychlovka tady ode mě z dnešní koupelny, takové malé zamyšlení nad tím, jak vidět věci jinak, ale z kotvičkově, protože ty kotvičky jsou jeden velký koncept, to je o tom nejenom jak využívat čas, já mnohdy ráda říkám o tom, že já spojuju praktično a magično, to praktično v tom, jak skvěle jako manažovat ty věci a jak dělat ty harmonogramy, jak dělat různý postupy, jak skvěle využívat čas. Ale to magično je i v tom vidět ty věci trošičku jinak z jiného úhlu pohledu. Dělat ty karty, vidět všechno z té perspektivy a pracovat s tou manifestací, s magií, s vesmírem. A je to prostě boží, a tohle jsem já. Takže to je ten kotvičkovací filozofie, ten můj kotvičkovací koncept, který úplně zbožňuju. A budu moc ráda, když se vám tohle video, takže tak je to ode mě dneska, jsou moje večerní kotvičky a já se jdu teďka udělat pohodu, dám si na to nějaký masky tady na ten můj výtvor na hlavě a já jsem neskutečně moc ráda, že mám teďka takový jakoby afro, možná někde nějaký prostě takovýhle afro, no? A protože ty moje vlasy žijou svým vlastním životem, jenom mi ukazují prostě, jak je boží být taková, jo, vyfoukaná, prostě jo, jako jít do toho, tak jak to je, být čarodějka toho svého života a žít prostě ten svůj potenciál.
a sdílet ho s lidmi, které mám ráda, což jste vy, milí sledující. Takže já vám moc krát děkuji za to, že jste tady byli, pokud se vám video líbilo. Děkuji vám neskutečně moc za váš čas. Určitě budu ráda za to, když mi dáte palec hore, nebo mi napíšete, pokud jste nový odběratel, odkud jste, jak se máte, co děláte. A prostě jestli máte i nějaký další tip na další video. A budu moc ráda, když mě začnete sledovat na Instagramu, kde dělám i reels, které jsou úplně super, baví mě to. A vlastně další pokeci živávky, podobně kotvičkaření, nebo jenom tak super nějaký posty. Tak se určitě koukněte, budu mít ctí, budu moc ráda, ráda vás přivítám ve svém kotvičkovacím světě, ale z Hygge vesmíru, protože v tomhle mém vesmíru je každá žena hvězda a je to tady jedna velká pohoda a radost. Tak jo, tak se mějte nádherně, děkuji, že jste tady byli a nezapomeňte, pozvěte si radost do života. To je vlastně to velké gro těch kotviček. Mějte se nádherně, ahoj!